Dobrý den. Dneska vám ukážu, jak si můžu sama sobě masírovat teď momentálně bříško. Snažím se stahovat diastázu a samozřejmě můžu propracovávat celé tělo, záda, břicho, všechny svaly. Tento přístroj, tyto rukavice dělají takové mikrojehličky, propracují krásně každý sval. Já budu tady zkoušet si zpevnit břicho po zhubnutí. Předpoklad se mi to nějak úplně nedaří, jako bych chtěla. Můžu si propracovat samozřejmě i záda jednoduchými tahy. Takhle stačí 10krát a zpevnit si bříško. Je to velmi jednoduché, příjemná terapie. Člověk si nastaví intenzitu a může se sám sebe opečovávat. Vhodné pro domácí profesionální použití. A samozřejmě terapeuté a maséři se starají o klienty, o druhé a tímto přístrojem si pěkně opečují nebo mohou opečovávat i sami sebe.